tady Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího dílu tady z naší Let's Build série, tato pod série, kde stavíme hrát. A co dnešní díl budeme dělat, tak budeme se věnovat běžným, budeme trošku nějaký design. Tak, no, čili já spouštím stopky, dneskáme. Úterý 8. ledna, je 3:45 odpoledne a pro mě tady je takový trošku jubileum, protože to je první video, který natáčím v roce 2019, takže... No. Já vlastně taky. Houby, já už jsem natáčel nějaký video. Jo, tak jo, čili... Ale společný, jo, to je pravda. No, pro mě to je úplně prostě první video. Když nepočítám od stroje a sněžení, který jsem tam dělal. Tak já malinko jsem tady hrál za kamerou, než byl stromek. Takže tady vidíte, že 21. A já taky, no, triviálně. No, se tady udělali další stavby, tak jestli to už tak budeš ukázat na tom pohledu, kde to je. No, tak stavbu jsem neudělal vůbec žádnou a udělal jsem ti dárek. No. A vyznačil jsem akorát nějaký místa tamhle na... Ne, tamhle u ohňostroje na ty věci, které tam jsou. Takže tady tak budeš ukázat na tom pohledu, já tam lízat nemusím. Výhoda dvou pohledu, takže to můžu smazat. A potom, podem později, 22. se tady dodělali brány do věží, takže všechny věže mají teďka brány, tak to můžu ukázat. No. Tak. A tady máš u stromku ten dárek, tak se no, můžeš potom mrknu. Tak, čili to jsme měli tohle a ještě ten samý den jsem já zrušil egy ve věži, takže tam je ta věž prostřední už je celá ze stone bricku. Tak jo, čili to jsou všechny, to všechno, co se tady odehrálo za kamerou, tak čili... Jo. Kterou věž si vezmu? Na který to začnu dělat? Tak já se vezmu třeba tady tu. Tak čili prostě jako jsou brány. V těch věžích. A možná nejdřív udělám střechu. Tak já tam doletím za tebou. Ono to tam je dělaný. Jo, to tam je takhle oblokníš. Ne, vlastně takhle to tam je. Šup, šup, šup. Tady to se vlastně může vyplnit. Nebo ne? Tak. OK. Se to dá vyplnit nebo ne? Teoreticky by se to mohlo vyplnit. A tady není ta díra. Takže já jsem se vzal první věž, tak ty jsi tak nějakou další, tak tam to jde. Jo, tak já mám vyplnit teda tady to, jo. No, nějakou zeď tam udělat. Počkej, jak to tady Už na tom pracuji. Počkej, jak to tady vychází. Ale víš co? No. Co? Když tak klidně zbourej to cibuří a postav to prostě na tom, ať to takhle nelevituje. Prostě to udělá... Prostě aby to na sebe navazovalo, čili tady to se zruší a pojedeš takhle. Jako i o ten pok dozadu, jo? Víš co, jo, to prostě navazuje na tu zeď. No takhle. Čili tady to ještě tak zruší, co se teďka postavil, jo? Jo. Tak ale díky, protože... Tam to vychází blbě, tady to klidně nechám, protože tady to docela pěkně navazuje a tam by to vycházelo blbě, takže... Myslím, že tak prostě zrušíš. Právě na tom pracuji. Okej. Okay. A udělal bych tebě, že asi stejně jako je ta první, ne? Takže zábradlí a vylez nahoru, ne? No. Tak. To je pravděpodobně plán tady na ten díl, ale v příštím díle se bude dělat nějaká ložnice a takový. No to bude interiér. No. Ještě tady přidáme trošku obecenstva. Nebo i když to bych mohl přidat, až bude potom ta vesnice, hashtag spoiler na další video. A mluvili jsme tam už tolikrát, že si nemyslím, že to je zase takový spoiler. No, jestli jste nový fanoušci, tak nezapojím teda na oba kanály odběr. No. Jestli teda nás plánujete sledovat, tak jenom jestli jste blbě neklikli, což... Pravděpodobnost, že na nás dva někdo klikne blbě, je velmi mizivá. Jo, ty jsi tady udělal potom ještě tady ty jo, mříže. A ty jsou všech. Jo. Prostě brána. Protože to vím, že já jsem nedělal, takže. No to je všech, takže prostě brána, takže se berou i ty mříže jako brána. Jo. Tak já jdu dělat schodiště. Jsou schody. Okay. Toto někde schody, nebo je musím hledat v inventáři. Jo, tady někde nejsou schody. Jo, tady jsou schody. Až tak to nějak potom osvít tu věž, jo, ať tam není taková tma.
Tam Jo, se nějak se... světýlko. Nějaký torče stačí. Teď jsem torče taková středověká, že to stačí. Nějak prostě na random. To není přeplácaný, ale zase to trošku svítí. Myslím, že to moje přeplácen nebude. Já myslím ty torče. Jo. No, dal jsem je tam nějak random. Ještě něco nám můžu dát na podlahu prostě. Prostě já ti tady aspoň trošku si to. Tak jo. No. Tam můžu se vrhnout na to schodiště. Pomocný blok, hop, hop. Natáčí jen zatím 5 minut. Nebo Jo. 6 prakticky. To je pěkný. Ten vršek. Si vzal blbý bloky. Žádný monstrojky. Ale tady, no, aha, oni jsou to fakt normální bloky. Blbost, ale ne. Jo, ono se to spojilo. Co? No tady na ty věže jsem si myslel, že jsou to sliby, a ono se to spojilo ve Stonebrick, takže. To je, že až poslední na sebe, tak se to spojí jako blok. Takže jsem si to nemohl skopírovat kolečkem. Ne. Ne. Tady je slep. Dáme Tak to. torče, ať to trošku svítí to schodiště. Tak jak to tam je? Ne. To je objedno asi. Jo, je to tak. A tady dělám na věži takovýto cimbu. No, vlastně jo. Ten boží, no. No prostě střídá se slep a blok. A počkej, jak to tam děláš? Vlastně si takové ještě o jednotá věž díky tomu zvýší, a takže... Já dělám tu tvoji, víš. Jo. Aha, dobře. Na prdele, proč to tamhle vychází na pohovno? Mělo by to být, ne? Až. Tohle, že by Takhle, tohle bylo takhle, delší. takhle, jdeš počkej, tak. No, fakt to nevychází. Oblok, sakra. Nechta. No. Já už vidím proč, protože tady si udělal dva. Takhle, má být tady, tady, Jo, takhle. tady. Když tak, teď už by to mělo být. Počkej, zase tady máš dva. Má být takhle. Dobré, tím pádem tady. Jo. Levé tady. Levé tady a už A to tohle jo, sedí. tady, už to sedí. A mezi to prostě bloky. A tady to bude takhle. Jo. Tak já jdu dělat tu svoji věž. Nahoře ještě. Říkám, mělo by to sedět jako. Že by měly být stejný. Že by to Jo. prostě, že když to sedělo na ty první, tak by to mělo sedět na všech. Takhle. Tam strčíme blok. Raz, dva, raz, dva. A dobře. No, tak chvilku jsem nahoře. Chci zvědět, jak to vám potom vyjde. Takhle pomocnej a hop. No. Dva. Jinak co? Co užíváš nový rok? Jo, musím říct, že ten rok začal celkem velmi dobře, takže. Jo? Jo. Tady good. Upřímně, žádný předsevzetí ani nemám, takže. No. Minulý rok jsem akorát měl předsevzetí, že chci dosáhnout 100 odběratelů, to se stalo, takže. A vidíš. Spokojen. A proto ten rok. Nevím. 100 odběratelů jsem chtěl mít prostě celkově za život, takže beru mě už.
A my už Takže je říkáš, dopředu. že další milník je 500? A tenhle ten milník vidím, tak no. Do toho hrozně záleží, jaký video vydáváš, no. A když potom, když máš těch odběratelů víc, tak potom to potom skáče rychleji. Protože jako Pravda, se no. víc dostaneš do těch, jak bych to řekl, prostě, no prostě do těch doporučovaných videí na YouTube, tím, že máš víc odběratelů, už to potom skáče rychleji, takže. Jo, to jo, no. Objedno, A nevím, kolik jsi měl vlastně odběratelů no, před rokem, na začátku loňského roku. myslím, že 89. Nebo Jo. nějak tak. A teď mám 135. I když měl jsem 138 a z nějakého důvodu YouTube zase ruší odběratele, A takže... to jsou ty spamoviny nebo zrušení účty a tak. A mě No. taky klesl asi o 10. Ale ještě to jde. Je to jsem slyšel, jak někomu prý třeba kostovalo 80 tisíc a tak. No, tak to je. Ale co mě Nevím. jako třeba zajímalo, jak YouTube pozná, že se třeba jedná o spam. Představili, že se rušili i nějaký spamový odběratel. To mě docela zajímalo, jak to jako YouTube rozezná, že to je spam. Ten No, odběr. upřímně mě třeba normální komentáře, kde mi někdo napíše super video, označí za spam, což já vůbec nechápu. I když to jako spam není, protože to nějak nespamuje. Počkej, co jsi tam se dal? Kde? To je na to Torčky, cimbuří. ne? A na to, to jsou bloky ještě na tom. Kde? No, vy se pá tu první věž a uvidíš. Vidíš to A tam? jo. Už to vidím. Takže to musíme oblok to. Nic se musí, prostě se místo těch točí se dají bloky a točí se až na ty bloky. Jednoduchý, nic se nemusí Jo. předělávat. Akorát se předělají ty torče, což je maličkost. Takhle, takhle a teď se na to dají teprve ty torče. A to samý si tak prostě udělej ještě na ty svý, jo. To až Jo. taky koukám. Takhle ještě tady chybí. Tady ještě jako chybí torče, hop. Co Vánoce, jak jsi se užil u rodičů? Ale jo, docela dobrý. 3 týdny volna, neže? No, to samý já. Toho hned přijdu do No tak teďka školy, ti hned teda tam nerozumím ani mám slovo, napaří protože jsi nějak několik testů, přerušoval. to Teď jsem ti teda vůbec nerozuměl. je. No, že hned přijdu do školy a dali nám mé testů, takže. Že. No, ale nic, ale. Jaká se Jenom. ta hrozně lakuješ. Co? Teď se ta hrozně lakuješ, ale. Teďka nejka tě nerozumí ani slovo. On zase dělá. Zkus něco říct. Halo, halo. Teď je to dobrý. To já nevím, proč to dělá ten mikrofon. Jsem na to koukal, proč to dělal minule, to A jsme měli minule. to ti mě na chvilku se slabil net, si myslím. Tady to, je to plně, protože to si myslím, že bylo netem. To bylo prostě jako robot, kdyby smluvil. Jo, já vím. Prostě To bude na odpakoval se tam videu. ten zvuk. No to je možná ne, u mě to bude na video. Jo, teďka to Ne, poprvé. ono to bylo i minule u mě, jenom já to neslyším prostě. Tak to je jasně, to je slyší, že se máš zapnutý poslouchání mikrofonu. No. Takhle. Hop. Až. Jo, tak abych ti řekl tamto. No, A tak něco o testech vlastně. jsem zachytil. No, takže nám dala učitelka milion testů a bylo to ale, bylo to celkem v pohodě, jo, takže. Jako
po tom volnu. Jo, a z čeho? No taká klasika, čeština a jiná matika, samozřejmě nejlíp mi šla angličtina, ale... Tak jo. Což je paradox, protože že mi jde líp angličtina než čeština. Tak jo, jo. No. No čiže jestli tak uděláš prostě tu poslední? Čekej, máš tam schodiště v tom? Nemám, já jsem to ještě neudělal. Jo, tak já to ještě tak mám, že já jdu udělat tu poslední věž, jo, tak jestli tak uděláš to schodiště. Jo. A zase stejně, jo, takže prostě po dvou bocích. Dva schody, mezi patro, dva. Kapečka. Jo. Tyjo, teď jsem se lék úplně. Čo? Vesničan tady zařval, se úplně lék. Tak čili tady je, tohle se zruší a tady se postaví zase ta zeď. Nějak ve prostřed toho, ne? No. No. No, zkus trefit nějak, počkej, já se umrknout. Jako, asi to nebude extrémně přesný, jo, ale to po mně snad nikdo nechce. No, takhle to bude stačit, co myslím. Pojďme bohatě. No. Přitaj tohleto. Kolenku pěkně padá. Co padá? Sníh? No, jo, tady u nás nepadá nic. Tady celý ten chumelý už od noci a větr má znova, tyjo. Ještě je tady někde 30 čísel, to je paráda. Aha. A ještě dalších 15 mám připadnout, tyjo. Prostě za týden tady napadne půl metr, kámo. Aha, tak to má. No ale vy jste na severu hodně, že jo, takže... No hodně. Ale tam naše republika není zase tak velká, prosím tě. To ne, ale... Určitě máte mnohem víc sněhu než my, takže... No teď říkali tě to asi nějakých 40 čísel. No to my tady máme nula. Fakt? Jo, tady není žádnej sníh v Plzni. Furt říkají, jaká tu bude kalamita a hovna. No je totiž tady, no. No to říkají, že tam v těchto těch oblastech, no. Tak. Tak pokračujeme pilně, ale jistě. Jo? Jo. No, myslím si, že dneska to akorát stihnem. No. Čili střecha té poslední věže je hotová. Já tady rovnou udělám to cimpuří, jsem nahoře. Tak. Doufám, že to vidí, že se nikdo nespletu. Jo, si myslím, že jo. To by mě naštvalo. A, krásně to vyšlo. Sice pravda, tady to je takový trošku divný, tady by se to možná dalo useknout tyhle ty bloky, ale... No když nedalo, Ježiši protože tam by to nevyšlo dole zase. Čiže to je takhle. To je ten Minecraft mě jednou zabije. Co se stalo? Já jsem nějaký vesničan? Ne, ale... Ona začala hrát taková ta... Jako jenom ta chvilková ta hudba z Minecraftu. To a to mám ve sluchákách, no, nevím kolik, takže... Když to máš na maximum všechno, se nediv. Já jsem koukal na to tvoje video, kámo, co jsi skopal, ty jo. My jsme máme byli skoro slyšet a potom slyšet, jak se rozbíjejí bloky, no tak. No tak, to zase no, ne. No jako jo. Máš to mám na vlastně Minecraft. Jo to jo, ale jako, můj mikrofon je jaký nahlas. Ano. Já jsem nám byl takový utlumený. A to mluvím ještě potichu, kdyby řeval, tak to, to by ne, to by ohluchli tvoji fanoušci moji. Čili zase osvítíme tu věž.
Tak to je s tím schodíš ten dobrý. No, chceš Jo. pomoct. Už to skoro mám. OK, já začnu dělat tady to poslední, takže... Jako schodiště. Jo, v té poslední věži. No, tak já už ho skoro mám, takže ti půjdu pomoct za chvilku. Natáčíme 20 minut, čili to dneska akorát stihneme, uděláme to schodiště a končíme dnešní díl a příští díl se bude dělat ten pitek. Který? Ale si myslím, že bude taky tak zrovna ten jeden díl, ne? No, to bude určitě na jeden díl, akorát bude kratší, podle mě. Tož ničemu nevadí. Myslím, že to bude kratší? No, tak nevím, jestli to bude na 30 minut. Tak jako máš, děláme nějaký ten interiér, ložnici, nějaký místnosti, jak to taky chvilku zabere. No to jo. A počkej, to budeme dělat nějaký baráčky pro to, nebo to někam zasunem? Jako kam to chceš zasunout? Máme hradby jeden blok pustý a to víš, no. Že to moc nevejde, jako kam to chceš zasunout? Takže musí, no tady je místo na baráčky, tak uděláme baráčky. No, právě proto já si myslím, že uděláme baráčky. No, tamhle je ten hajzlík, tamhle jsou trhy, tady je... Vítejte v baru svatého Dominika. Tady je zbrojírna. No dobrý, tak zase se tam musí vesničanit to, tak to nemusím vidět. Co? No trošku množeníčko, množení. Jak se můžou množit, tam nemají dveře. No jakože to tak vypadá. Ale jak srdíčko kolem nich nelítají. Jo, jinak to si říkal na ten sestřih silvestrovský, jak jsem udělal. A ty jsem ti to psal, prosím tě. No to jo, ale jako slovně. Ještě takhle si máš k tomu nějaký dodatek. Ne. Já to jsem chtěl říct, to jsem napsal, že? No. Já už nemám víc, co bych tomu řekl. Akorát jsem tam nepřidal úplně všechno, protože kdybych tam přidal úplně všechno, tak je 130 minutový video. Tak. No, mi to asi z toho nevadilo. No to už je jedno, no. No asi ne, no. Nás by poslouchali všichni furt. Možná. Tak. No. Super, mám schody. Jo, hotovo. Schodiště. Jo. Tak teďka ještě udělám kolem toho plotiště. Co? Jako plot. Takže zábradlí. Já si nevím, co myslíš. Myslíš to nahoře, ne? Co je? No. Tak jsem si říkal, jako fakt jaký se plotiště, nebo jak jsi to řekl. No. No plodiště jsem neřekl. Tak to vypadá, jo, jako kubou nahoře. Tak já ti půjdu ještě psychicky pomoct. No dobrý, já už tak 3-4 odpočky maximálně a jsem tam. Aha, já jsem myslel, že už si takhle, já myslel, jo, tak já ti ještě helfnu. Dobrý. Takhle, další, hop. Jo, jeden spolužit. Když tak jsi prosím tě mohl rád. Pravím, že jsem ti skočil do řeči. Když tak můžeš. Ne, tak mluv první ty. Ne, tak jo, myslím, že tak prosím tě mohl na každý to mezipatro dát. Hej, myslíš. No, tady u hradu prakticky. Tak pojďš tak prosím tě do té věži, jak to teďka byl. Prostě jak jsem já. No. Hej, jestli bys mohl takhle do každého toho mezipatra, tak tady do toho rohu vždycky a takhle torči. Co by to? Jo. Díky. Nemáš za co? Tamhle už to je, nebo ne? Jo, i to jsme, i to je přece byla hotová jako první. A v tomhle druhém je taky? Tím jsem přece začínal, dneska. Jo, tak jo. Takže to moje. Tady to je poslední už prostě, no. Hop, hop. No chtěl jsem říct, že můj kamarád tak chtěl jenom tak ukázat, jak vypadá ten náš svět, tak já se tak
proletím a ukážu mu to. Že mu chtěl potom to video poslat. OK. A to vydám já nevím kdy, asi za 5 dní, nevím. To asi dřív. Nevím. A je tam teďka... Kolik tam máme ještě společných videí? 3, 4? Ještě? 5. 5, no, že... Tak já jsem nahoře s tím schodištěm. Jo, tak já teda se tady proletím a ukážu mu to. OK. Nebudu to komentovat, prostě mu to ukážu, kdybych chtěl vědět, jak se ty stavby jmenují, tak je najde v seznamech videí Ugora. Tak. Tak jo, plotky jsou nahoře, takže já si už to vezmu torče. Osvítíme nahoře ty ploty a... Oh, tak, sem dáme torč, sem a sem. A když chtěl svítit ty mezi patra, takže sem. Kráče, říkám, ještě je hotová. Ty torče si tam dal, jak jsem ti říkal? Jo. OK. A všechny? Ano. Dobře. Ká, tak kde pak zase lítáš? No, ukazuju ten své. A tak a je to. Tak jo, tak. No. No, 26 a půl minuty. No. Kolik? 26 a půl. No. Já jdu tam zasnout ten svícen. A ještě musím za kamerou odstopit stromy. Jo, a klidně se podívej na kameru na ten dárek. OK. Jenom pozastívám svícen. Víc jsem tady klidně může zůstat do příštího roku. Jo, no to může. No, ale ty příštího, stromy, no, ale ty, no, ty stromy odzdobí za kamerou. A musíš to otevřít. A tady máš takový dáreček. O. Pěkný. Díky. Nemá za co. Čas, no, to jsem vrátil. Nic lepšího se nevymyslel. Jo, však v pohodě. Já jsem tam vrátil. Jo. Můžem ten dárek tam teoreticky nechat. No. Tak. Kačili. No a ještě za kamerou odbouráme potom to 2019. ten ohňostrom. Tak stačí jako když... odbourat 2019, ne? No, i když jo vlastně, protože... Tady vlastně bude... Ale přemýšlel jsem a ten ohňostroj bych asi dal do podzemí. No. Bylo to zakopat do podzemí, ten redstone a všechno, že to prostě lítalo z podzemí. Je tady to, v podstatě i byla za mě tady na té úrovni, takhle. Jo. Že by koukali jenom vršky těch dispenzerů. Nebo dropů, nebo co to je. Dispenzery, no. Aha, to ještě plný ty kráso. Tady některý. Aha. Lol. No to je jedno. Ta poslední řada je plná. Počkej, tože ten tady chyběl redstone, sakra. Tady chyběly 2 kousky redstone, čili ty poslední 2 řady vůbec nevylítaly. No, tak tam zůstává na příští rok. No. Aspoň se s tím nemám tak sra. No spíš čili na tuté, no. Poslední řada, co jakoby u těch číslách prostě je plná. Tady tam jo, chyběly 2 kousky asi... redstone. Jo, tak to asi u hradu zapíchnem. Jo, já už tam letím. Jsem nad řekou, takže jsem tam za chvíli. Tak. Ano, a když dělá teda ten interiér a pak asi můžeme prohlásit hrát toho, to bude, ne? Nebo ještě něco? Ne, už ne. Tak kolik tam to zabralo? No, dost. 6 částí? To? To je koliká, ta je 4. Ne, to bude víc. Já to mám vlastně rozdělený, že hrad a potom jakoby zakončování hradu budu mít, takže... A zakončování hradu jsou myslím 2 nebo 3 díly. Aha. A normálních je 6, takže 9 dílů. Nebo 8. Nějak aha. Tak. 6 až 8 určitě. Jo. No to jo. Takže se... projekt. No. A ještě není hotový úplně. A jak už tam zvedělá v podstatě akrát jeden díl, no. Tak jak to zapíchneme no. Třeba tady nad tím mostem?
Jo, i to vyfotíme, ne? Jo, takhle ty věže jsou vidět, tak půjdeš tak ke mně trošku blíž. Jo. Ahoj. Tadalo. Jo. Zvláštní je v pětku a prostě paletě. Hop. Není to jednodušší, tak jo, fotím. Okay. Mám. Okay. Tak jo lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, tak já zase kynitě, doufám, že se vám to líbilo, pokud to vám zapomeňte odnotit, a já si až noc přečteme, no. Tak já, dneska to, jsme teda udělali větší, příští že budeme dělat nějaký interiér, tak no a zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau, čau.